Hezký dobrý večer a příjemnou zábavu vám i dnes přeji ze studia číslo 2 na Kavčích horách. Začíná další přímý přenos zábavné soutěžní hry, která má 2 mezihry a 3 hrací kola pro 4 smíšené dvojice a 5 desítek diváků. Začíná 40. pokračování pořadu 6 stran do klobouku. V letošním roce oslavil náš největší strojírenský podnik v Československu, obodový podnik Škoda Plzeň, 125 let svého trvání. No a jeho výrobky, jak sami velmi dobře víme, šíří dobré jméno naší vlasti téměř po celé zeměkouli. A protože Škodová si dělají všechno proto, aby značka okřídleného šípu nestratila nic na svém významu ani v budoucnu, pozvali jsme dnes do studia zaměstnance a učně učebního závodu plzeňské Škodovky. Také jim přeji dobrý večer a příjemnou zábavu. Dobrý večer. Za několik okamžiků vstoupí do děje pořadu 6 stran do klobouku jeho hlavní aktéři, naši soutěžící. No a protože dnes máme malé jubileum, tak jsme pro vás doma připravili zároveň i malé překvapení. Ke hře kolem světelného klobouku jsme totiž pozvali nositele známých jmen. Přicházejí studentka Loutkářské fakulty Divadelní akademie muzických umění Monika Wagnerová. Bývalá učitelka, rodačka z Hulína, Radomila Hlošková. Hospodářka národního podniku silnice Žatec, Marie Kotvaldová. No a čtyřici vám jistě dobře známých jmen doplňuje zpěvačka, zasloužilá umělkyně Hana Zagorová. A kdo bude soutěžit na straně mužů? Tak tedy manžel Moniky Wagnerové, Karel Wagner. Syn Radomily Hloškové, Stanislav Hložek. Syn Marie Kotvaldové, Petr Kotvald. A tatínek Hany Zagorové, inženýr Josef Zagora. Ano, to jsou tedy naši dnešní soutěžící, takové rodinné setkání. Z našich soutěžících, kteří se podělí o 22 otázek a pochopitelně i o písničky obou meziher. Meziher, ve kterých si diváci zde ve studiu i dnes večer zahrají o symbol našeho pořadu, o tohoto keramického panáčka v Buřince. Kdo s kým dnes večer bude soutěžit, to už je jasné. Zbývá určit, kdo proti komu. No a protože Standa s Petrem přijeli dnes večer na pořad z Gotwaldova, kde spolu s dalšími našimi zpěváky a umělci připravují zítřejší přímý přenos pořadu 2 z jednoho města, tak jim teď dáme možnost místo té stálé spolupráce alespoň na chvilku si zasoupeřit. Podle abecedy zleva se posadí Hloškovi, vpravo si sednou Kotvaldovi, buďte tak laskavi. Standa, Petr s maminkami, posaďte se ke světelnému klobouku. Já se zatím mohu zeptat, jaká byla cesta z Gotwaldova do Prahy. No tak v Buchlovských kopcích plotoval sníh, u Jihlavy pršelo a tady bylo sucho, takže dobrý. Takže zatím to bylo dobrý, horší bude ta cesta teď hned po pořadu na zpátek do Gotwaldova. Já jsem se všiml té ruky, to je také z té cesty. Ale dělal jsem něco, co ještě neumím. A co? Lítal jsem vzduchem. No, já si myslím, že teď v této části ruka v sádře vadit nebude, protože nás čeká první šestice otázek. Asistentky vám přinášejí nabídkové lístky a vy spolu s televizními diváky se můžete podívat na to, co vás čeká.
Co je to stoják? Čemu se říkalo hop do vody? Co mají společného volí oko, babí blesk, mastný knedlík? Jak na Chodsku vypadala barovnice? Co je to číhaně? A co znamená, když se řekne, že zonc narumpluje? Tak. Otázky jste slyšeli, začínáme zleva. Radomila Hlošková, Standa Hložek, vybírají první otázku. To je dobrý, šestka je dobrá. Jo, šestka. Takže otázka číslo šest, ano. Šestku. Co znamená, když se řekne, že zonc narumpluje? Tak co to může znamenat? Co je to zoncna? Já vám nabídnu tři možnosti. Ta první možnost, že je velká zima. Ta druhá, že je velké horko. Ta třetí, že je slabé napětí elektrického proudu. Co znamená, když se řekne, že zonc narumpluje? Já beru jednička. Tak pro kterou z těchto... Pochopitelně i tady, i když se jedná o rodinné dvojice, platí pravidlo, že žena má pravdu vždycky, zvlášť když je to maminka. Ale... To je pravda. Dostaneš. Tak říkáte, že to je, že je velké horko. Dvojka. Ano, je to v brněnském Hantecu velké horko. Máte první míček a hned vybíráte první otázku pro své soupeře. Tak trojku. Co mají společného volí oko, babí, blesk a mastný knedlík? Tak co mohou mít společného? Buď jsou to různé názvy pro jednu rostlinu, nebo jsou to různé názvy pro jedno jídlo, a nebo nemají nic společného. Co mají společného volí oko, babí, blesk, mastný knedlík? Tak já nevím, co říkáš, mami? Moment, volí oko. Rostlina, jídlo nemají nic společného. Řekl, že nic, člověk. Babi blesk, mastný knedlík. Tak co? Nic. Já nevím. Rostlina, jídlo, nic. Babi blesk. Co říkáš? Knedlík ne. Knedlík to není vlastně. Tak ho nevím, co ti to bylo? Rostlina, jídlo, nic. Rostlina, jídlo, babi blesk, mastný knedlík. Tak. Poprosím vás o odpověď. Pro kterou z těch variant se rozhodnete? Tak to jídlo to nebude. Jídlo to nebude, to by mohlo být. Víš. To jídlo. Tak to nebude nic asi. Tak to, že by to nebylo nic. Říkáte nic. Uh-huh. Různé názvy pro blatouch jsou to. Blatouch. Míček získávají. Vaši soupeři teď musíte otázku volit velmi bedlivě, protože pokud se trefí do varianty odpovědi, získají třetí míček a postoupí do dalšího kola, do semifinále. Tak kterou? Tak tu pětku. Otázka číslo pět. Co je to číhaně? Číhaně může být posed na kraji lesa. Číhaně může být místní výraz pro ohaře. Číhaň může být obec v Jihočeském kraji. To všechno může být číhaň. Ale co to je, musíte odpovědět vy. Posed, výraz pro ohaře, obec. To je dobrý, to je dobrý. Obec, pes a ještě... Posed na kraji lesa, číhaň. No, tak pro co se rozhodnete? Jo, to zkazím a zapomíne. Já to znám. Tak prosím, tak odpověď. Jezevčík, nebo co jste to říkali? Ohař. Tak ohař třeba. Říkáte ohař. Je to obec v Jihočeském kraji, poštovní směrovací číslo 340-33. Vybíráte otázku, stav 2:1. Čemu se říkalo hop do vody? Co? Jo? Tak čemu se říkalo hop do vody? Otázka číslo 2. Čemu se tak mohlo říkat? Mohlo se tak říkat vodové polévce zasypávané nepraženou moukou. Nebo se tak mohlo říkat ohřívaným křenoukům neboli párkům, ale také se tak mohlo říkat, nebo mohl to být původní název pro skoky do vody. Hop do vody. Tak čemu se říkalo hop do vody? Vodová polévka, párky, skoky do vody. Vyberte.
Nejmím pravděpodobně je ta polívka, co? Že by jsme tu polívku dali? Polívka. Tak dejme tu polívku. Říkáte, vodové polévky zasypávané nepraženou. Já jenom dodám, že se jí tak říkalo v Podkrkonoší, no vida je to vyrovnáno a teď jde otázka, která rozhodne. No, kterou otázku vyberete? Zbývá otázka číslo 4 a otázka číslo 1. Stoják. Ten stoják. Otázka číslo 1. Co je to stoják? Tak dávejte dobrý pozor. Stoják je buď voják na stráži, stoják, nebo nezavírací nůž, stoják, anebo jídelna bez stolového zařízení. Co je to stoják? Já nevím, tak nůž anebo voják. Nebo. Voják, jídelna, nůž. Mhm. Tak pro kterou z těchto tří možností? Jídelna bez stolu, jste říkali. Stolu. Ano, jídelna bez stolového zařízení. Jednička. Co tak proto jste se rozhodli? Jednička, voják na stráži. A dvojka? Nezavírací nůž. Trojka, jídelna bez stolového zařízení. Tak prosím, odpověď. Hlavou nikdo nekejve. Tak nůž nebo? Tak nůž. Nezavírací nůž, říkáte. Mm. Ano, říká se mi tam nadlapek. Je to rozhodnuto. Vám blahopřeji, vám děkuji. Můžete se vrátit zpět na svá místa, protože na uvolněné stoličky teď usednou zbývající dvě dvojice. Zleva manželé Wagnerovi, vlevo Josef Zagora se svojí dcerou. Posaďte se, přijměte místo. Já zase dříve, než se podíváme na otázky, mám jednu otázku společnou pro vás, pro oba. Já jsem slyšel, že slavíte teď nějaké výročí jako kapela v prosinci. Co to je za výročí? Je to tucet sezon, rovnej tucet sezon. A vy jste se rozhodli, že to vezmete po klobouku, šest let do klobouku, že to budete počítat po šesti letech. Ne, my jsme nechtěli říkat začátek 13. Dobře. Tak dlouho jsem to vydržel. No, teď máte možnost si všechno vynahradit. Ve druhé části naší soutěžní hry asistentky už vám lístečky dali, takže se podívejme na otázky. Co je to flekařka? Čemu se říkalo ličky a líčata? Co mají společného trhanec, vrncáp, campráp? Co v blatském nářečí označuje slovo žiliňák? Co je to uhlířina? A kam se dostanete šmirglem na prýgl? Tak to je jasný všechno. Šesti si znáte, Wagnerovi vybírají první otázku. Tak se dáme. Nabírala šestku. Otázka, raději pryč. No. Otázka číslo šest. Kam se dostanete šmirglem na prýgl? Tak tedy. Buď tramvají na přehradu, šmirglem na prýgl, nebo pěšky na oběd, šmirglem na prýgl, a nebo brousením na karoserii automobilu, šmirglem na prýgl. A to první bylo co? Tramvají na přehradu. Jedničku. Tramvají na přehradu, ano, je to opět brněnský hantec. Diváci vám blahopřeji k prvnímu míčku a já vás poprosím o otázku. No já jsem nestačil Moniku zastavit, Hanka studovala v Brně. To perfektně zná celý Hamčec. Líčky a líčata. Dvojka. Otázka číslo dvě, čemu se říkalo ličky a líčata? Tak Wagnerovi poslouchejte, buď liškám a liščatům, nebo lvům a lvíčatům, a nebo kachnám a kachňatům. Čemu se říkalo ličky a líčata? Ty kachny mě dal. Co? Nahlas se domluvíte, aby diváci... Ty kachny bysme dali. A udělali se dobře. Udělali se dobře, ano. Vyrovnáno 1-1. Na vybíráte otázku další. Budeme se střídat, jo? Tak, co je to jedničko? Jo? No jo.
Co je to flekařka? Tak co je to flekařka? Tak co je to flekařka? Buď v hantýlce pražského podsvětí kapesní zlodějka. Jedna možnost. Nebo je to lidový výraz pro hazardní hráčku. Druhá možnost. A nebo odborný výraz pro pracovnici z čistírně. Co je to flekařka? Kapesní zlodějka, hazardní hráčka, pracovnice z čistírně. Rozhodně bych řekl dvojka. Nemůžete se dohodnout. Ale jo, klidně řekni. Řekni. Tak dvojku. Říkáte prosím. Lidový výraz pro hazardní hráčku. Hazardní hráčku. V hantýlce pražského podsvětí kapesní zlodějka, ano. Wagnerovi mají dva míčky. Zagorovi vybírají otázku. Měli by volit bedlivě. Trojka. Otázka číslo 3. Co mají společného trhanec, mrncáp, camprát? Ano, kromě jiného i to. Tak, co mají společného? Totež, co cmunda, vošouch a kramflek? Nebo jsou to názvy různých karetních her? A nebo jsou to názvy tří sousedních obcí? Co mají společného trhanec, mrncáp a camprát? Té dvojku bych vyloučil. Jednička nebo trojka. Ještě jednička padá. Totež co cmunda, vošouch a kramflek. To je jednička a trojka názvy tří sousedních obcí. Vám se to líbí, to první. Vám se líbí to první. Totež co cmunda, vošouch a kramflek. Každopádně je to krásný, co? Dáme jedničku. Ano, udělali jste dobře. Jsou to různé názvy pro bramborák. No. Tři míčky, jeden míček, vám děkuji, vám blahopřeji. Já jsem z vesnice. Vraťte se zpět na svá místa, čeká vás teď v tomto okamžiku oddechový čas. Diváky zde ve studiu musím teď připravit na to, že se musí maximálně soustředit, protože přichází první mezihra. No a vy doma uslyšíte první písničku, uslyšíte písničku z nového LPčka Standy a Petra, písničku, která má název Odvahu mám a tak jedem. Thank you.
Ano, tak to byla písnička Odvahu mám a tak jedem. Odvahu máte určitě i vy, nasaďte si slamáčky. Nejen proto, aby se doma podívali, jak vám to sluší, ale především proto, že vás čeká první otázka dnešního večera, otázka první mezihry. Dávali se dobrý pozor na text? Nedávali se dobrý pozor? No, já si myslím, že zvlášť motoristé si poradí s následující otázkou. Kolik dalších výrazů pro automobil s krycím názvem Cadillac bylo v písničce použito? Kolik dalších výrazů pro automobil s krycím názvem Cadillac? Pokud si domníváte, že 4, smekněte. Pokud si myslíte, že 5, nechte na hlavě. Prosím, odpovězte teď. Tak to odpovídají ženy. To je zajímavé. Tak to odpovědí muži, jaká odpověď je správná. Vy jste nechala na hlavě, vy jste přesvědčena, že jich bylo 5, tak budeme počítat spolu. Troska, staré auto, vůz, popelnice a to je všechno. Takže vy dvě musíte slamáček odevzdat, taktéž odevzdají asistentkám slamáčky i muži, kteří nechali na hlavě. No a my se podíváme, kdo vlastně má ty 3 míčky. Takže Marie Kotvaldová a Monika Wagnerová, ty usednou zleva. No a Petr s Karlem se posadí vpravo. Už po 40. musím připomenout, že od tohoto okamžiku už nehrajete ve dvojicích, že hrajete každý sám za sebe, že máte právo libovolné taktiky s ovolením, to se nepatří. To znamená, že se můžete ptát jak soupeře, tak pochopitelně i své bývalé partnerky či partnera. No a otázky, které jsou pro vás připraveny, že jich je 10, to už víte. A jaké to jsou, to se podíváme hned teď. Co jsou to hečačky, která z obcí není uvedena v seznamu poštovních směrovacích čísel? Co je to teby-teby? K čemu v Krkonoších potřebujete šúty? Co dělá pajzek? Jak vypadá bavlna pod mikroskopem? Co jsou to rovnošlapače? Na který prst správně patří náprstek? Co je to kokrhel větší? A od kdy se pávy nepohybují volně po Praze? Tak to je ona desítka otázek. No a Marie Kotvaldová začíná, vybírá první otázku a zároveň nám řekne i komu. Synáček se schovával pod klobou. Jedničku Pétovi. Tak. Otázka číslo 1. Co jsou to hečačky? Tak já mohu prozradit předem, že to je krajový název. Teď ještě třeba určit pro co. Pro židle, pro dožínky, anebo pro chlubivé ženy. Hečačky. Co jsou to hečačky? Pro židle. Pro židle. Je to krajový název pro dožínky na Valašsku. Maminka získává 4. míček. Monika Wagnerová vybírá otázku. Tak já budu pokračovat 2. Otázka číslo 2, začínáme hezky, ano. A komu? Peťovi. Tak. Nepovedlo se poprvé. Může se povést po druhé. Která z obcí není uvedena v seznamu poštovních směrovacích čísel? Jabloň, Hrušky, Švestky. Která z obcí není uvedena v seznamu poštovních směrovacích čísel PSČ? Jabloň, Hrušky, Švestky. Švestky. Ano, správně. Jabloň na severovýchodním Slovensku, Hrušky na jižní Moravě, Švestky v PSČ nejsou. Karel Wagnerů vybírá otázku. Zná všechno na spaměť. Telefonní seznam. Promovaný inženýři. Tak. Co dělá bajzek, paní Kotvaldová? Já vám napovím. Co dělá bajzek? Štěká, heká, čeká. To nemyslíte. Ano, ano. Co dělá bajzek? Štěká, heká, čeká.
Tak co dělá bajzlík? Já nevím, ale třeba tu trojku. Čeká. Štěká, říká se tak psu na blatech. Tak to nevím. Karel Vágner má čtvrtý míček. Petr? Tak. Na který prst se správně... Na který prst správně patří náprstek? Je to otázka číslo 8. A pro? A nahrajují svojí mamince. Tak, to je synáček. Tak na který? Moc hodný. Na palec, na ukazovák, na prostředník. Na prostředník. Na prostředník, ano. Nejenže máte pátý míček, já vždycky musím potrhnout, kdo má pět míčků, to abyste mohli taktizovat. A paní Vágnerová. Obědní taktiku. Devítka. Otázka číslo 9. Co je to kokrhel větší? Tak Monika Vágnerová má možnosti 3 dokonce. Buď je to v nářečí statný kohout, kokrhel větší. Nebo je to velký dámský klobouk. A nebo je to květina, která je větší než kokrhel menší. Tak co je to kokrhel větší? Komu se říká kokrhel? Kohout, klobouk, květina. No tak... Třeba ten kohout. Říkáte kohout. Je to skutečně květina, která je větší než kokrhel menší? Jinak kokrhel menší se jmenuje také kokrhel malokytatý strakáč menší, ale my teď musíme počítat 2, 4, 6 míčků. Potlesk pro prvního finalistu. No a Monika vybírá otázku. Tak já bych dala Kájovi. Co to jsou sedmičku? Otázka číslo 7. Co to jsou sedmičku? Co to jsou rovnošlapače? Co to jsou rovnošlapače? Tak rovnošlapače jsou buď seříznutá podložka pod patu boty, nebo původní název pro lyžařské běžky, a nebo krajový výraz pro šlapací vodní kola. Co to jsou rovnošlapače? Běžky, vodní kola, podložka. Dvojka, lyže. Lyže, lyžařské běžky. Seříznutá podložka pod patu boty. 4 míčky má Monika Vágnerová. Karel Vágner vybírá otázku. Peťa bude vědět určitě, kdy se pávy nepohybují volně po Praze. No, jestli to bude vědět, určitě nevíme, ale přesto mu nabídneme 3 možnosti. Tak buď od počátku 17. století, nebo od otevření zoologické zahrady, a nebo od zavedení kolejové dopravy. Od kdy se pávy nepohybují volně po Praze? Otázka číslo 10. Od počátku 17. století, od otevření zoo a od zavedení kolejové dopravy. Od zavedení kolejové dopravy. Od počátku 17. století zákaz vydali pražští končelé po smrti Rudolfa II. Za jeho života jejich pěstování bylo velkou módou. Ano, Karel Vágner je stejně rád, že ta otázka už odezněla. Petr vybírá otázku. Tak já se zeptám Moniky. Co je to teby? Tak, otázka číslo 3. Co je to teby? Teby je buď název pro sušené droždí. Teby. Nebo je to název pro jeden z úderů karate. Teby. A nebo je to přípravek na čištění koberců. Teby. Táží se, co je to teby? Tak to já vím, jak se jmenuje, tak je to ta dvojka. To znamená, že název pro jeden z úderů karate. Název pro sušené droždí je teby. Petr má pátý míček. Monika Vágnerová vybírá otázku. Já nepovídám. Tak, jak je to s míčkama? Pět míčků, Petr i Karel. Tady už máme finalistku, vy máte míčky 4. Takže v takovou otázku, aby se získala pátý míček. Tak máme tady... Kájovi 6. Otázka číslo 6. Jak vypadá bavlna pod mikroskopem? No, nejste zrovna miláte svému manželu. Děsně. Tak. Jak vypadá, Karle, bavlna pod mikroskopem? Děsně. Buď jako... To možná také. Buď jako podélně pruhovaná stužka,
nebo jako překroucená stužka, anebo jako příčně vroubkovaná stužka. Jak vypadá bavlna pod mikroskopem? To je děsně těžké. Pardon, poprvně, ještě jednou. Podelně vrouhovaná stužka, překroucená stužka, vroubkovaná stužka, příčně vroubkovaná stužka. Pod mikroskopem? Pod mikroskopem. To hrozně zvětší, tam nemůže být přece stočená. Rovně. Podelně pruhovaná, příčně vroubkovaná, překroucená. Za prvé, podelně pruhovaná, překroucená, příčně vroubkovaná. Tak která? Všechno stejný. Která si chcí možnost je ta pravá? Prosím, odpověď. Jednička. Dvojka jako překroucená stužka. No a Monika má pátý míček, Karel Wagnerů má také pětničku a vybírá otázku. Otázku poslední, protože teď už míček poputuje na jednu či na druhou stranu. Může i na třetí stranu. Teď. Já nechci. Tak, která zbyla? Která zbyla otázka? Zbyla nám tady otázka číslo 4. 4. K čemu v Krkonoších potřebujete šuty? K čemu v šutech potřebuju Krkonoší? K čemu v Krkonoších potřebujete šuty? Já to nechám v rodině. Tak. No. Petře. Tak co teda? No? K chození, k sedění, ke spaní. K čemu v Krkonoších potřebujete šuty? K chození, k sedění, ke spaní. No. Taková lehká otázka. Tak prosím, odpověď. Ještě jednou, k chození. Chození, k sedění, ke spaní. Já to vím. Já bych v nich chodil. Ano, jsou to boty. No a je rozhodnuto. Jenom tam to děkuji. Vraťte se zpět na svá místa. Je v tomto okamžiku už je jasné, že podpis na tomto klobouku bude podpis, který bude z rodiny Kotvaldů. Ale ještě dříve, než k tomu dojde, než se rozhodne v šesti ranách, v závěrečných šesti ranách o tom, kdo se podepíše, čeká nás druhá mezihra, čeká nás písnička Jiřího Zmoška a Zdeňka Rytíře, písnička, která má název Mis dobrých nadějí. No a snad ani nemusím prozrazovat, že zpívá zasloužilá umělkyně Hana Zagorová. Tak zase vzpomínám na lásku minulou, chvíli ji proklínám, náladu pod nulou. Byla jak lavina, krásná a nevděčná, zdá se teď laciná a já jsem zbytečná. To snad byl jiný svět, já měla jedinou tvář, to musel vymýšlet bláznivý pohádkář. Takhle se neloučí, já doufám raději, že tím to nekončí. Že někde hlouběji, navzdory myšlenkám, pod jejich příboji, já tam někde mám. Mis dobrých nadějí, mis dobrých nadějí, mis dobrých nadějí. Všechno se změnilo, tak dobrá, co má být, že něco skončilo, něco se musí dít. Že slunce zapadá, na to si kdy kdo zvyk, když láska uvadá, tak by hned spustil křik. Ty jsi byl větroplach, pro chvíle sváteční, já měla zvláštní strach, v paprscích slunečních. Teď už jsme skuteční, a nejen vysnění, milenci nevděční. Ty dny mi scházejí a já ti nescházím, jak prsten z kamení, já
dobrých nadějí, my z dobrých nadějí. Je to jen hledání svět nových možností a nových setkání a nových něžností a nových zklamání, které mě čekají. Mis dobrých nadějí, mis dobrých nadějí. No a nasaďte si slamáčky na hlavu, máte ještě moc. Já se vás zeptám, jestli jste počítali, kolikrát se v textu objevil název písničky. Počítali jste? Počítali jste? Ale na to se vás stát a teď nebudu. Hana Zagorová se v písničce zmínila o pohádkáři. A vy si máte vzpomenout, jaký byl ten pohádkář. Vy, kteří si myslíte, že byl blouznivý, smekněte. Vy, kdo se domníváte, že byl bláznivý, nechte na hlavě. Blouznivý či bláznivý? Prosím, odpovězte teď. Blouznivý smeknout, bláznivý nechat na hlavě. No a jaká je odpověď správná? Správně odpovídali ti, kdo v tomto okamžiku nechali na hlavě. Zatleskejte si, je vás skutečně dost. Jak na straně mužů, tak na straně žen. No a rodina Kotvaldova nastupuje na finále, čeká je 6 hran do klobouku. Petr, maminka, postavte se na start. Čeká vás závěrečných 6 stran. Já se zeptám jenom vás, co myslíte, jak to dopadne, svého syna znáte? Vy se netrefíte? Petr se, ta sklenička, ano, ta sklenička by vadila hlavně mamince. Takže se připravte, já se zatím mohu aspoň napít. Začínáme zleva. Marie Kotvaldová, první rána. No. Petr se ovšem rozhodl, že žádné falešné kavalvistý. To mě neřekla, že mám názor. Ne. Prosím. Jen neříkejte, to byla určitě taktika. To. Tak, Petr? Ne. No. Vy mi příště vyprávějte o tom, že neumíte házet. Tak. No, výborně. Krásný čistý zásah. Tak to je dárek pro syna. Petře, prosím. Ne. Ne. 3-2 je zatím skore. Petře. Já teďka? Ano. Ne. Už to mohlo být vyrovnáno. No a poslední 6. rána. Teď už je jedno, kam ten míček poputuje. Teď už je to skutečně jedno. Tak. Ne. Děkuji za účast ve finále. No a vítězku 40. pokračování pořadu 6 ran do klobouku pozvu k velkému světelnému klobouku a poprosím, aby se podepsala
na bílý klobouk, na bílou buřinku. Prosím, autogram. Myslíte, že to stačí, takovýhle malý podpis? Jenom, aby to ještě přečetla kamera. Tak to už je skutečně pohled na naší bílou buřinku, na kterou se dnes podepsala Marie Kotvaldová. Já děkuji všem našim hostům ve studiu za ty příjemné chvíle, za těch příjemných 40 minut. Děkuji Plzeňákům, přeji jim příjemnou cestu domů. Standovi a Petrovi přeji příjemnou cestu do Kotvaldova. No a vám doma příjemný zbytek u televizních obrazovek. Příjemný zbytek večera u televizních obrazovek. Těším se na shledanou za 4 týdny 14. prosince. Na shledanou. A vám ještě jednou blahopřeji. Thank you.